požehnáním nebeských darů. V něm nás již před stvořením světa vyvolil, abychom byli svatí a bez poskvrny před jeho tváří. Ve své lásce nás předem určil, abychom rozhodnutím jeho dobroty byli skrze Ježíše Krista přijati za syny a chválili slávu jeho milosti, kterou nám udělil ve svém nejmilejším. Těmito slovy chceme Pánu Bohu děkovat za dnešní den, za všechno, co nám z milosti dává, a prosit ho o jeho požehnání. Amen. Posaďte se a budeme zpívat na zahájení píseň 252. Tvé slovo.
připrav naše srdce, abychom ti s důvěrou naslouchali, podle tvého slova žili a tobě čest a chválu přinášeli. Požehnej nám skrze Syna svého, Ježíše Krista, Pana našeho. Pán Bůh budíš s vámi. Milí bratři a sestry, zaposloucháme se nyní do zvěstí Božího slova, která je zapsána v epištole Filipským, kapitole 2, od verše 5. Prosím Jiříka, aby přečetl. Nechť je mezi vámi takové smýšlení, jako v Kristu Ježíši. Způsobem býtí byl roven Bohu a přece na své rovnosti nelpěl. Nýbrž sám sebe zmařil, vzal na sebe způsob služebníka, stal se jedním z lidí a v podobě člověka se ponížil, v poslušnosti podstoupil i smrt, a to smrt na kříži. Proto ho Bůh vyvýšil nade vše a dal mu jméno nad každé jméno, aby se před jménem Ježíšovým sklonilo každé koleno na nebi, na zemi i pod zemí. A k slávě Boha Otce každý jazyk, aby vyznával: Ježíš Kristus jest Pán. Jako odpověď na toto zvěstované Boží slovo odpovíme svým vyznaním víry. Věřím v Boha Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, i v Ježíše Krista, Syna Jeho jediného, Pána našeho, jež se počal z Ducha svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponským Pilátem, ukřižován, umřel a byl pohřben, sestoupil do pekel, třetího dne stal z mrtvých, stoupil na nebesa, sedí na pravici Boha Otce všemohoucího, odkud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha svatého, svatou církev obecnou, svatých obcování, hříchu odpuštění, těla z mrtvých vzkříšení a život věčný. Amen. Posaďte se, bratři a sestry. Jsem moc ráda, že dnes tady vidím i děti, protože jsem si myslela, že tady žádné děti nebudou, ale oni tady jsou. Je to super. A já bych se vás děti teď, tam vidím vzadu tady, chtěla bych se vás děti zeptat, jestli mi odpovíte na otázku, kdo je to učedník? Kdo je učedník? Popřemýšlejme všichni spolu klidně. Kdo je to učedník? Řekne mi to někdo? Bude mít někdo odvahu? Nebo od jakého slova to je? Učedník. Učení. Učení, že? Učit se, výborně. Takže učedník by mohl být člověk, který se učí od něčího příkladu, že? Od svého učitele. A myslím si, že, teda věřím, že každý z nás si může říct, že jsme takovými učedníky Pána Ježíše, že? Že on je naším učitelem, že chceme nasledovat jeho příklad, žít podle toho, jak žil on, poznávat Pána Ježíše a být jeho učedníky. A teď se vás zeptám ještě jednu otázku. Kdo je to mučedník? Co? Od jakého to je slova? Mučit, že? Je to zvláštní. Učedník, mučedník. Kdo je to mučedník? Aďo, nebo Juli? Když někdo něco mučí, jo? Jsou děti, které mučí zvířátka, ale to nejsou děti mučedníci, ale to zvířátko je mučedník. Ale mučedníci jsou lidé, kteří velmi, velmi trpí
kvůli něčeho. A nevím, jestli jste si někdy tady, já si to někdy v kanceláři vezmu, je takový časopis, který se jmenuje Hlas mučedníků. Přiznám se, že když si v tom časopise čtu, tak někdy i pláču. Protože vidím, že v dnešní době i v minulosti bylo strašně moc lidí, kteří velmi, velmi trpěli a pořád trpí kvůli toho, že jsou učedníky Pána Ježíše, že ho milují a že ho následují. A chci se vás zeptat, jestli pak znáte nějakého takového člověka, který musel velmi trpět třeba ve Starém zákoně kvůli toho, že věřil v Pána Boha, nebo mluvil Boží věci. Vzpomenete si, no? Petr, to je třeba v Novém zákoně, apoštol Petr, že? Apoštol Pavel. Tito lidé trpěli, byli vězněni, byli biti, byli různě bičováni, pronásledováni. A ve Starém zákoně, vzpomenete si třeba na někoho, kdo musel utíkat, nebo kdo byl krutě potrestán kvůli toho, že mluvil o Pánu Bohu. Nebo dospělí, můžete nám pomoct. No, Ježíš, to k tomu se dostaneme, ale ve Starém zákoně třeba. Izajáš, slyšela jsem, že prý on byl taky velmi krutě pronásledován. Co třeba Eliáš, který musel utíkat do pouště před jednou krutou královnou, která zabíjela Boží proroky. Četla jsem včera o Jeremiáši, který byl dokonce hozen do takové hluboké studny a je by... No? Daniel, ten byl co? Co s ním udělali, když byl ještě mladý? No, do rozřhavené pece nejdřív, ty kluky, že? Ale Pán Bůh je zachránil a pak mezi lvy. To je pro nás nepředstavitelné, ale Pán Bůh je taky, Pán Bůh ho od těch lvů zachránil. Ale víme, že v Novém zákoně taky jsou tito lidé, apoštol Pavel nebo Petr. Známe třeba určitě, jak se jmenoval ten pán, do kterého házeli ty kameny a on... Štěpán, že? On byl ukamenován kvůli své víry v Pána Ježíše, ale taky křesťany v první církvi, víte, co s nimi dělali za pronásledování? Oni je házeli lvům nebo takovým divokým šelmám. Třeba za války byli lidé, kteří řekli, když bylo nějaké pronásledování, nezabíjejte tam toho člověka, zabijte radši mě, já půjdu místo někoho. A to je obrovská, velká oběť. A tady už jsme to slyšeli, že tím nejznámějším a největším takovým mučedníkem, který nezemřel za jednoho nebo za dva lidi, zemřel za každého jednoho z nás, dal svůj život, byl Pán Ježíš. A v Biblii, v Evangeliu Jana, v 15. kapitole, máme jeden krásný verš, kde Pán Ježíš říká, nikdo nemá větší lásku, než ten, kdo položí život za své přátele. Položit život nebo položit svou duši za své přátele. A Pán Ježíš tam říká, vy jste moji přátelé, pokud děláte, pokud činíte to, co vám přikazují. A co nám Pán Ježíš přikazuje? Co je to nejdůležitější, co Pán Ježíš po nás chce? Abychom co? Tento. Abychom milovali. Abychom se navzájem milovali. Milovali jeden druhého, ale taky, co je těžké, milovali i své nepřátele. Že? Lidi, kteří moc které nás třeba nemusíme, nebo dokonce, kteří nás pronásledují nebo nám ubližují. Tak daleko jde Pán Ježíš ve své lásce. A my bychom vám teď chtěli zpívat jednu píseň a tu píseň vás i naučit, abyste si v té písni zapamatovali tento verš. I my se tak můžeme obětovat. Možná ne všichni budou třeba trpět, nebo možná nebudeme umírat pro Pána Ježíše. Ale každý z nás může přinést tu oběť
obětovat něco pro někoho. Svůj čas, své hračky nebo své jídlo, rozdělit se s někým, kdo má ty potřeby, kdo je v nouzi. Nikdo nemá větší lásku než ten, kdo položí svůj život za své přátele. Píseň nemusí zpívat jenom děti, přidejte se k mně všichni. Můžete po mně zapakovat. Přišel muž, miloval, lásku všem rozdával, do prachu se položil, milost tak rozmnožil. A nechce, nikdo nemá větší lásku, mohou odejít teď na svůj program. Přejeme vám Boží požehnání. Předu jsou ještě volná místa. Prosím vás, zdravím jménem staršostva a přeji vám hezký požehnaný dech a dobrý sluch a dobrou paměť toho Božího slova, o něm bude hovořeno. A já jsem zkoumal, co mám vždycky tak něco pár slov říct. A přišlo mi na mysl to, že máme obrovský dar, který jsme dostali v městě, modlitevní řetězec, který je zde naší faře, 24-hodinový denně, a je to přes internet objednáváno. A já jsem si udělal takový průzkum po celé republice a zjistil jsem, že jsme my jediné město, kde je to téměř jako nepřetržitě,
nechci říct, že celý 24 hodin denně, ale je to každý den používáno a scházíváme se tam a já to podivu vidím, jako se mi to vždycky zdalo, že ti naši mladí jsou méně, více zapomnětliví na ten sbor, tak od nich jich tam je více. A víte, co tam všichni děláme? Děkujeme, chválíme, písně zpíváme a prosíme za, i za ty druhé nemocné. Takže já opravdu jsem šťastný, že u nás to setrvalo, je to už několik let, co u nás těžně je. Zkuste se podívat schválně na, na ten internet, na ty modlitby 24/7 a klikněte si na to města, které jsou tam v mapce a budete to vidět. To je opravdu zázrak to Těšínsko. Takže je to takový, jak jsem říkal, boží dar, ale myslím, že to je dílo našich pravotců a kazatelů, kteří tady působili na tom Těšínsku. A víme, že já se taky zabývám tím, že mám nějakou knihu teď o té vyšší bráně, o tom kostelu Ježíšově a tak, a víte, že bylo velké výročí. A jak to všechno vznikalo a byli křesťané a protestanti pronásledovaní. A všechno se vytrželo, vytrvalo. Takže to je opravdu boží zázrak, že nás vede. A jenom se vždycky musíme dívat taky kolem sebe, abychom mohli, nechci říct, upozornit nebo něco špatně, ne, laskavě říci, aby se účastňovali ti naši příbuzní a přátelé známí taky bohoslužby, že mají zač děkovat za každý boží dar. Tak to je vše, co jsem chtěl říct a teď pohlášky. Akce konáme příští týden zde na rozvoji budou probíhat podle celoročního rozpisu. Biblické hodiny v příštím týdnu mimo rozvoj budou v úterý 16 hodin ve Slivici a ve středu v 17 hodin v Dolním Brukově. Přijměte pozvání na cestopisný večer, který se bude konat v Jazz klubu na Střelnici ve čtvrtek 23.2. v 18 hodin. Můžete se těšit na setkání s lidmi, kteří se věnují zimnímu plavání a polárnímu cestování. Téma setkání je otužování na Špitberkách. Program připravují členové našeho sboru ve spolupráci s kulturním střediskem v Českém Těšíně. V pátek 24.2. v 17.30 se bude konat ve sborovém sále setkání, které organizuje střední generace. Hostem bude Tomáš Roman z Křesťanského centra ve Slivici, který bude povídat o své misijní cestě do iráckého Mosulu v prosinci loňského roku. Srdečně jsou zváni všichni členové sboru. Srdečně vás zveme na varhanní koncert klasické duchovní hudby, který bude v sobotu 25.2. v 17 hodin v evangelickém kostele v Třinci. Představí se náš švýcarský varhaní Jean-Jacques Jacquemot. Příští neděle, 26. února, je čtvrtá neděle před dobou postní Estonii. V 8.30 je večeře Páně 9, České služby Boží, po bohoslužbách se bude konat výroční sborové shromáždění. Seznam členů s hlasovacím právem je vyvěšen na nástěnce u východu z kostela. Doporučujeme, abyste si své jméno na seznamu ověřili a případné námitky k úpravě nalásili ještě dnes ve sborové kanceláři. Na nástěnce u východu z kostela se už dnes můžete obeznámit s účetní uzávěrkou za rok 2016, návrhem rozpočtu na rok 2017 a zprávou o hospodaření v roce 2016. Milé sestry, dovolíme si vás pozvat na 11. mezidominanční konferenci žen od dívky až po babičku na téma Když přichází změna. Konat se bude 4.3. akce Agape na Božkově ulici a více informací najdete na plakátech vyvěšených u východu z kostela nebo na webových stránkách www.konference.zen.cz, kde se můžete i přihlásit. Pokud se přihlásíte do 26.2., poplatek bude 100 korun, později to bude za 150 korun a oběd nebude zaručen. Proto neváhejte a s přihlašováním si pospěšte a nezapomeňte pozvat i své známé. Chtěli bychom oznámit, že prodejem vánočních oplátků a trubiček se vydělalo 6100 korun. Staršostvo rozhodlo, že 2100 korun bude věnováno paní Folvarčné, která každoročně oplátky peče a 4000 korun potravinové bance na nákup potřebných potravin, které zajišťuje sestra Alicia Pilch.
Děkujeme také sestře Renatě Motykové a Editě Balachové za obětavou službu při prodeji oplatku během adventních nedělí. U východu z kostela si stále můžete zakoupit únorové nedělní listy. Informace o dalších akcích a pozvánkách si můžete přečíst před sály kostela nebo na sborových stránkách. A nyní se skloňme krátké modlitbě. Hospodine, Otče a Nebeský, děkuji za to dnešní den, že zase se můžeme scházet ve tvém jménu, že slyšíš naše modlitby i prosby, léčíš, uzdravuješ nás a žehnáš i těm, na které my zapomínáme. Požehnej nám, abychom nezapomínali, ale pomáhali a sloužili. Amen. Třeba naplánujeme nebo představujeme. Někdy přijdou situace, které nejsou jednoduché. Třeba slyšíme nějakou špatnou diagnozu ohledně našeho zdraví, nebo se pokazí vztahy v manželství nebo v rodině. Ztrátíme někoho, koho jsme moc milovali. A v takových situacích si člověk řekne, Pane Bože, proč? Nebo Pane Bože, kde jsi? Ale chceme zpívat píseň, kde prorok Abakuk říká něco úplně jiného. A říká, že v takovýchto chvílích je Pán Bůh s námi a můžeme vědět, že nás nikdy neopustí. A i v takových chvílích můžeme v jeho síle zpívat chvály. Nebesa, nikdo nie jestem.
Nyní budeme zpívat společně píseň Spasiteli Jezu drahý 261.
60 ze zpěvníků. Přiblížil k Jerichu, seděl u cesty jeden slepec a žebral. Když uslyšel, že kolem prochází zástup lidí, ptal se, co se tu děje. Řekli mu, že tudy jde Ježíš Nazarecký. Tu zvolal, Ježíši, synu Davidův, smiluj se nade mnou. Ti, kteří šli vpředu, ho napomínali, aby mlčel. On však tím více křičel, synu Davidu, smiluj se nade mnou. Ježíš se zastavil a přikázal, aby ho k němu přivedli. Když se přiblížil, Ježíš se ho otázal, co chceš, abych pro tebe učinil? On odpověděl, pane, ať vidím. Ježíš mu řekl, prohlédni, tvá víra tě uzdravila. I hned prohlédl, šel za ním a oslavoval Boha. A všechen lid, který to viděl, vzdal Bohu chválu. I my tě velebíme, pane Bože, za všechny zázraky, které činíš i v našich životech. Buď oslaveno tvé jméno. Amen. Bratři a sestry, umíte si představit život, kdybyste se narodili slepí?
Nikdy byste neviděli tvář maminky, tatínka, svých sourozenců. Nikdy byste neviděli krásu přírody, která na to vklopuje. Nikdy byste neviděli nádheru tohoto světa. Jenom stále hroznou tmu. To je něco čistého. Narodit se slepým člověkem, to je skutečně hrozné. Oči jsou úžasným božím darem. A vědci, kteří zkoumají tělo člověka, jsou stále plní úcty k Panu Bohu, ke Stvořiteli. Představte si ten zázrak. Máme dvě oči. A obě oči se dívají na jeden bod, do jednoho místa. Představte si, kdyby pravé oko se dívalo doprava a levé doleva. Viděli bychom dva obrazy a v hlavě bychom měli zmatek. Jak je to zázrak Boží, že se obě oči dívají na jedno místo a vidí to, nač hledíme, na co se soustředíme. Je to úžasný Boží zázrak. Jak je to nádherné, že naše oči vidí barvy. Že dovedeme rozlišit barvy. Jsou lidé, kteří barvy rozlišit nedovedou. Ale my, kteří vidíme nádheru krásných květin, vidíme nádheru tohoto stvořeného světa, ani si často neuvědomujeme, jak úžasný dar zraku jsme od Pána Boha dostali. Často si ani neuvědomujeme, že takovým velmi významným místem v našem oku je sítnice vzadu. To je zvláštní místo vzadu, do kterého proudí všechny paprsky světla, které přicházejí do našeho oka. A představte si, že vědci zjistili, že na té sítnici, která je zvláštním zázrakem Božího stvoření, je 150 milionů malinkých buněk. 150 milionů na sítnici malinkých buněk, které přijímají paprsky, které do našeho oka přicházejí. Umíte si to představit? 150 milionů buněk na sítnici. Malinkých. Každá plní své poslání. Proto tak zázračně vidíme. A vědci zjistili, že od té sítnice jdou nervy do hlavy, do mozku. A zjistili, že je tam 12 milionů nervových vláken, které posílají signály do mozku z oka. Když to člověk čte a spolu s vědci se dívá na ten zázrak stvoření, tak si uvědomujeme, jak geniálně je stvořeno lidské oko. Jak geniálním stvořitelem je náš Bůh, když to dovedl tak nádherně stvořit, že dovedeme vidět, rozlišovat barvy, a jsme plní obdivu v určité nádheře stvořeného světa. Jste vděční za své oči? Děkujete Pánu Bohu za ten zázrak, že vidíte? Že vidíte jeden druhému do tváře? Že vidíte nádheru stvořeného světa? Květin, nádheru přírody? To je úžasný zázrak. A měli bychom i dnes Pánu Bohu poděkovat za oči, které máme. Na světě je totiž v současné době asi 40 milionů lidí, kteří se narodili slepí a jsou slepí. 40 milionů chodí ve tmě. A na světě je v současné době asi 250 milionů lidí, kteří žijí s poškozeným zrakem. Částečně vidí, ale jen částečně. A mají mnohé problémy ve svém životě. Bratři a sestry, ani si neumíme představit, jak vypadá život slepých lidí. Když vidí jenom
tmu. Nikomu do tváře, na žádnou cestu, nikde. Jak hrozný to musí být život ve tmě. V našem paneláku máme výtah, a v tom výtahu máme tlačítka, na které musíme přitlačit, do kterého patra chceme vyjet. A vedle tlačítka je napsáno číslo poschodí. Na druhé straně od tlačítka je číslo poschodí napsáno slepeckým písmem. Jsou tam takové puntíky, které vycházejí z toho plechu. Už jsem několikrát na ty puntíky přitlačil, ale nedovedl bych poznat, které to je číslo. A byl jsem velice překvapen, když jsem zjistil, že slepecké písmo vytvořil 15-letý chlapec. Je to až nepochopitelné. Žil ve Francii, jmenoval se Louis Braille. V dětství krásně viděl, pak se mu zrak pokazil a úplně oslepl. V 15 letech byl úplně slepý. A rozhodl se, asi mu dal pánu takovou myšlenku, že napíše slepecké písmo. A to slepecké písmo se proto jmenuje Brailleovo slepecké písmo, protože ho ten 15-letý chlapec vytvořil. Pak studoval, stal se učitelem a mnoho lidí, kteří nevidí, děkují za něho, že to písmo vytvořil, protože oni dovedou číst. Hmatem se naučí poznávat písmenka, čtou slova a vzdělávají se. Je to až nepochopitelný zázrak. Děkujeme Pánu Bohu, že vidíme. Že můžeme vidět tvář jeden druhého, že se můžeme těšit a že můžeme obdivovat tu nádheru a genialitu Božího stvoření. Dnes jsme si přečetli text o jednom žebrákovi, který byl slepý. Narodil se slepý, nemohl pracovat. Jak se uživit? Jedině, že si sedal k cestě a procházející lidi prosil, aby mu něco z milosti dali. Chudák žebravý. A lidé, kteří měli soucit, tak mu vždycky něco dali. Možná něco k jídlu, možná nějaký věc. A teď najednou slyší, že jde po cestě, bylo to u města Jericha, jakýsi tav lidí, spousta lidí, slyšel rozhovory, určitě si řekl tak, něco si vyprosím. Možná se obrátil na lidi, aby mu něco dali. A kdo si z těch přicházejících mu řekl, v tom zástupu, který jde, je Ježíš z Nazareta. Ten prorok, který dělá úžasné zázraky. On už o něm určitě slyšel. A když se ten dav přiblížil, tak on začal křičet. Ježíši, synu Davidův, smiluj se nade mnou. A křičel. Dav byl obrovský, chtěl, aby Ježíš uslyšel. A představte si, co se stalo. Přišli za ním nějací chlapi a říkali mu, buď ticha, nekřič, mlč. To nepochopitelné. Místo, aby mu pomohli stát a přivedli ho k Ježíši, tak na něho křičeli, aby byl potichu. Nedovedeme to pochopit. Proč? Možná si mysleli, že slepota je beznadějný případ a že ani Ježíš si se slepotou nedá rady. Tak ho chtěli umlčet a tam sedí a žebrá. Ale on na to jejich umlčování odpověděl tím, že začal křičet ještě víc a volal Ježíši, synu Davidu, smiluj se nade mnou, smiluj se nade mnou. Bratři a sestry, co je úžasné, že Pán Ježíš jeho volání slyšel. Když člověk trpící ke Kristu volá, Pán Ježíš vždycky slyší.
Každý trpící, který volá k Pánu Ježíši, může mít jistotu, že ho Pán Ježíš slyší a že bere vážně jeho hlas. Slyšel jeho volání. Zastavil se a řekl těm lidem, kteří tam byli, přiveďte ho sem. Poslechli ho a slepého člověka přivedli. A teď mu dal Pán Ježíš otázku. Všichni zmlkli a poslouchali, co se bude dít. Co chceš, abych pro tebe učinil? A on odpověděl jenom 3 slova. Pane, ať vidím. Pane, ať vidím. A Ježíš na jeho 3 slova prosby odpověděl. Prohlédni, tvá víra tě uzdravila. A jemu najednou se rozsvítilo. Umíte si to představit, jakou prožil radost, když se mu najednou rozsvítilo a on viděl tvář Pana Ježíše. Viděl ten zástup lidí. Poprvé v životě viděl, jak vypadá tvář člověka. Viděl, že každá tvář je jiná, že každý člověk je originální. Viděl nádheru stvořeného světa. Umíte si představit, jaká radost byla v jeho srdci? A my čteme, že se rozhodl, že půjde za Panem Ježíšem a šel za Ježíšem a oslavoval Boha. Hlasitě, Pane Bože, děkuji ti za ten zázrak, že vidím. A co lidé, kteří byli svědky, také začali Pána Boha oslavovat. A celý ten zástup lidí oslavoval Boha za ten úžasný zázrak. Nikdo si nemyslel, že by Ježíš mohl mít takovou moc, že dovede dát zrak slepému člověku, který se slepý narodil. To byl zázrak Boží moci. A lidé byli plným úžasu. On šel za Ježíšem se srdcem, které hořelo vděčností a velebil Boha. Poprvé viděl zástup lidí, poprvé viděl přírodu nádhernou, byl nesmírně vděčný. A zástup se k němu připojil a všichni Pána Boha oslavovali. Je to krásné, když všichni Pána Boha oslavují. I ty naše písně, které dnes zazývají, nádherně zní, když všichni zpíváme z upřímného srdce a Pánu Bohu za ty zázraky děkujeme. A v tom zástupu byli také Ježíšovi učedníci. Ježíšovi učedníci chodili s Ježíšem každý den a viděli už mnoho zázraků. Ježíš uzdravil už stovky, možná tisíce lidí. Chodil po moři, utišil bouři na moři, nasytil lidi několika chleby, i když to byly tisícové zástupy. Viděli zázraky, které Kristus činil. A teď viděli jeden z největších zázraků. Když slepec prohlédl a viděl. Bratři a sestry a Pán Ježíš učedníkům při takové příležitosti podobné řekl zvláštní větu. Blahoslavené oči, které vidí, co vy vidíte. Říkám vám, že mnozí proroci a králové chtěli vidět, co vy vidíte, na co hledíte, ale neviděli. Ani králové a proroci v minulosti neměli to privilegium, že by viděli tolik zázraků, ohromné Boží moci, která se v životě člověka projevuje. Učedníci to viděli. Patřili k těm požehnaným lidem, kteří byli očitými svědky, že Ježíš není obyčejný člověk. Nikdo z lidí neměl tu geniální moc, jakou měl Kristus. Proč? Protože byl Syn Boží. Všemohoucí Bůh, který měl podíl na stvoření světa. A teď přišel jako obyčejný člověk a lidé najednou zjistili, že on není obyčejný člověk. Že on je někdo geniální a má moc, jakou nikdo z lidí nemá. Moc Boží.
Bratři a sestry, učedníci byli svědky. Očitými svědky zázraku, které Kristus činil a dokázal, že je Bohem. Že je Božím synem. Je to důležité? Velmi. Pro všechny lidi na této zemi. A pak učedníci prožili ještě dva zázraky. Zázrak nepochopitelný. Kdy Kristus přišel do Jeruzaléma, byl zatčen, spoután, bit, bičován, poplíván a odveden na Golgotu a ukřižován. Byl to zázrak. Byl to něco děsivého. Z jedné strany to bylo tak kruté a tak děsivé, že si to ani neumíme představit, a z druhé strany to byl jeden z největších zázraků v dějinách. Zázrak, kdy se Kristus dobrovolně obětoval, aby nás, spoutané hříchem, spoutané z moci zla, vysvobodil. Aby nám hříšníkům, pošpiněným hříchem, připravil dokonalé očištění. Zázrak lásky, tak jsme zpívali, obětoval se. Obětoval se za mne, obětoval se za tebe, abychom byli vykoupeni z moci zla, ze špíny, z ohavností hříchů a byli očištěni. A pak druhý zázrak, ještě větší, když Kristus stal v neděli ráno z mrtvých, jako vítěz nad smrtí, v novém těle. Učeníci ho viděli, dotýkali se ho, jedli s ním, aby byli očitými svědky, aby celému lidstvu, všem národům dokázali, Ježíš skutečně porazil smrt. Je v novém těle, v duchovním těle a žije na věky věku. Můžete mu důvěřovat. Smrt, která i vás čeká, už je přemožena. Kristus je vítězem nad smrtí. Bratři a sestry, to byly dva nejdůležitější zázraky, které učeníci viděli. Zázrak lásky, sebeobětování a zázrak vítězství nad smrtí, aby nám všem otevřel brány věčného života, abychom už ze smrti nemuseli mít strach, neměli obavy. Jak jsme věční. A učedníci to svědectví vydali, napsali do evangelií. Byli jsme očitými svědky všech zázraků, všeho, co Kristus učinil. Abychom vám všem národům na zemi vydali svědectví, že je Bohem milujícím, že všechny lidi k sobě volá a že všem lidem nabízí dokonalé očištění a nabízí vítězství nad smrtí. Učeníci nám nechali jasné svědectví. Blahoslavené oči, které vidí, co vy vidíte, jim Pán Ježíš řekl. Protože jste svědky pro všechny národy. Proč já se platí to i pro nás? Ta Ježíšova slova, blahoslavené oči, které vidí, co vy vidíte, platí to i pro vás? Jsou i vaše oči blahoslavené, že vidí zázraky Boží ve svém životě? No vidíme zázraky, máme oči geniálně stvořené. Díváme se na ten svět, který je tak super geniálně stvořen, že všichni žasnou nad genialitou stvořeného světa. Ale vidíme také evangelium a můžeme ho číst. Očité svědectví učedníků. Je to úžasné. Bratři a sestry, i vaše oči jsou blahoslavené, že vidíte ty úžasné důkazy, že Pán Bůh je milujícím stvořitelem, milujícím otcem, že mu na každém z nás záleží, že má pro každého člověka připravený dar očištění a dar věčného života. Pro každého člověka. Blahoslavené oči, které to vidí, a blahoslavené uši, které to slyší. Vy jste ti blahoslavení, my všichni, že smíme vědět, milující Bůh se k nám sklonil v Ježíši Kristu, otevřel nám oči, abychom viděli zázraky jeho lásky. Uplynulo od té doby 2000 let. Evangelium Kristovo se šíří tímto světem.
Dějí se i dnes zázraky? O, jak veliké! Pan Ježíš řekl slova, nebe i země pominou, ale má slova nikdy nepominou. Představte si, že slova Ježíše Krista nepominula. Jsou přeložena do 3000 jazyků a za pár let budou přeložena do všech jazyků na celé zemi. Jeho slova se plní. Zázrak, který smíme vidět. Pan Ježíš řekl, já jsem světlo světa. Kdo mě následuje, nebude chodit v temnotě, ale bude mít světlo života. Žijeme v roce 2017 po Kristu. Proč jsou dějiny rozděleny na dvě epochy před Kristem a po Kristu? Je to zvláštní. Celé lidstvo píše 2017 po Kristu. Protože Ježíš se stal středem dějin. Rozdělil dějiny. Na dějiny před ním a na dějiny po něm. Často lidé o tom nepřemýšlejí. Ježíš je středem dějin. On je tím světlem, který svítí do dějin. Který svítí do našich životů. Abychom měli jistotu, že Kristu můžeme věřit. Celé dějiny jsou v jeho rukou. Pan Ježíš také říká, učte se ode mě. Pojďte ke mně a učte se ode mě. Jsem tichý a pokorného srdce. Vzpomínáte si, jak vzal vodu a umýval špinavé nohy svých učeníků. Zdalo se jim to divné, tak skvělý učitel a nám umývá špinavé nohy. Proč? Aby jim ukázal, jak je pokorný. A jak v pokoře dovede v lásce druhým lidem sloužit. On je, Ježíš je geniální učitel, protože nás učí pokoře, lásce a učí nás službě druhým. Abychom druhým nerozkazovali, ale abychom druhým v lásce sloužili. To je úžasné. Ježíš je učitelem lásky. Jediný v dějinách. Pojďte ke mně a učte se ode mne, říká Pán Ježíš. Pán Ježíš také nám otevírá pohled do věčnosti. Každý z nás bude jednou umírat. A Pán Ježíš říká, já jsem vzkříšení a život. Kdo věří ve mne, i kdyby umřel, bude žít. Co oko nevidělo, co ucho neslyšelo, co člověku ani na rozum nepřišlo, to připravil Bůh těm, kteří ho milují. Připravil nám novou, věčnou, nádhernou budoucnost. Smíme mu věřit, smíme na něj spoléhat. Ježíš má, bratři a sestry, ve svých rukou nejen naši budoucnost, ale budoucnost celého lidstva a všechny lidi v lásce k sobě volá. Jeho náruč je stále otevřená. Pojďte ke mně všichni. Já váš život proměním. Já vám dám novou perspektivu života. Učte se ode mě, aby váš život byl kvalitní, radostný, šťastný a měl většinu perspektivu. Pan Ježíš připravil dva dary. Dar dokonalého očištění a dar věčného života. A člověk se musí rozhodnout, jestli ty dva dary přijme. Zda přijme od Pana Ježíše dokonalé očištění a zda přijme dar věčného života z jeho ruky. Dovolte mi důvěrnou otázku. Už jste tyto dva dary přijali? Pokud ne, můžete dnes. Můžete Panu Ježíši říct, děkuji ti, Pane, za ty zázraky stvoření, za to, že jsi mě stvořil. Za to, že mě miluješ, že ti na mě záleží. A za to, že i pro mě máš dar dokonalého očištění a dar věčného života. Přijímám, děkuji. Chci žít s tebou. Buď oslaven, Pane. Využijme tu příležitost. Děkujme mu a svěřme svůj život do jeho rukou. Amen. Prosím, abyste povstali. Děkujeme ti, Pane Ježíši,
že jsi nás zamiloval, že jsi kvůli nám na tuto zemi přišel, že jsi otevřel oči slepým a otevřel si oči nám, abychom viděli tvou lásku a genialitu tvého stvoření. Ale nadevše za to, že jsi nám připravil dar věčného života a dokonalého očištění od veškeré špíny. Chvála ti za to. Požehnej nám, abychom ti důvěřovali, žili s tebou a v tobě se radovali. Amen. Bratři a sestry, můžete se posadit. Tento týden pro poslední rozloučení s Jindřichem Šnirchem, který zemřel 9. února a navždy opustil ve věku 91 let svoji milovanou rodinu a všichni se s ním rozloučili. Rozloučení se konalo 15. února zde na rozvoji. Vyjadřujeme rodině upřímnou soustrast, ale zároveň přejeme, důvěřujte Panu Ježíši, on je vítěz na smrti. On je dárce věčného života, nesklame nikoho, kdo mu věří. A ještě si chceme připomenout u příležitosti z tého výročí narození tatínka. Chceme si dnes připomenout vzácné rodiče, kterými byli blahé paměti Augustin Harenžlak, narozený 18. února 1917 a zemřel 23. ledna 2003. A jeho manželku blahé paměti Natalii Harenžlakovou, narozenou 16. 5.1920, která zemřela 4.11.2011. S velikou vděčností a láskou vzpomínají synové Albert a Gustav s rodinami, vnoučata a jistě všichni, kteří je znali. Ještě jednou vás poprosím, abyste postavili. Děkujeme ti, Otče nebeský, že si smíme v této chvíli připomínat ty drahé a vzácné lidi, kteří s námi v našich rodinách žili, rozdávali lásku, sloužili a s nimiž prožili rodiny mnoho, mnoho krásných, nezapomenutelných chvíl. Díky ti za ně. Prosíme, aby si nás vedl, abychom každý den života využili k tomu, abychom rozdávali lásku, dobro, abychom sloužili ochotně a tobě celým srdcem důvěřovali. Zachovej nás ve své Boží otcovské péči, všechny naše rodiny i celý tvůj Boží lid, protože s důvěrou jako tvé děti společně k tobě voláme. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěcen jménu tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chleb náš bezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Sám Bůh pokoje, posvětí vás celé. A celý duch vaší duše i tělo, ať jsou bez úhony zachovány na příchod našeho Pána Ježíše Krista. Amen. Posaďte se.
Abychom ho radostně následovali, v jeho škole se učili a byli tvými poslušnými učedníky. Vyslyš a požehnej nás skrze téhož syna tvého, Pána našeho. Pán Bůh požehnej a ochraňuj vás. Pán Bůh osvěť tvář svou nad vámi a budíš vám milostivý. Pán Bůh obrátíš tvář svou k vám a dejš vám svůj časný
i věčný pokoj. Amen. Zpíváme závěrečnou píseň 255.